Já vím, vím. Stal se s mistrem svaté teologie, ale kdyby někdo závistivý oprášil žalobu, kterou na tebe podali u papežské kurie. Nevím, nevím. Napíšu králi Zikmundovi spěšný list. Jde o mou u jeho čest. To napiš, rytíři, napiš. Ať král domluví tým krajanům z Čech. Že si z jejich horlivostí neumíme poradit. Ani já, ani ty. Pojď sem, ty hajzle. Co je? Co tady děláte, vole? Pojď sem, ty. Co si zvedne, vole? Čuráku, chci jsi v pohodě. Ještě jednou se k ní přiblíž. Zdravím. Čau. Jestli chcete, tak se s náma můžete navečeřet. Říkám ti, že po tobě pořád čumí. Která? Ta nalevo. Jde po tobě. O. Holky jsou samý železo. Tyhle, to bych byl jak v práci. Kurva, já nechci, abys mi vydával nějakou knížku. Já chci to, na čem jsme se dohodli. A co prachy? Můžeš začít podnikat. To by ti šlo? Vždycky jsi byl chytřejší než já. Chceš mě nasrat? Počkej. No tak byl velký, malej, hubený nebo tlustej. Kolik mu asi tak bylo? Byl potetovaný. Ale, no. Proč se na tu taxislužbu nezeptáš svýho přítel? Nikdo jiný to pro mě neudělal. To mě ještě napadlo, co kdyby si ten chlap, ten kvestor z nějakého důvodu myslel, že na něj důkaz má. Co by asi dělal, když teďka dělá tohle a zastrašuje nás? Co na něj už jít pohodu?